2 roky se mi takhle válely po zemi všechny kytarový efekty. Oh yeah! A konečně! Konečně! Můj domeček! Můj domeček, koukejte se na to! Look at that shit, it's awesome! Na tuhle platformu z nerezový ocely, z trojky. Geniální! Pod tím bude domeček pro zdroj, tady bude looper, tady bude kvákadlo, tady budou overdrivey. Bože! Můj epický pedalboard! Fuck yeah! Dami? Jdi do kouta. Jo, ty už to přeš. Let's roll!